Alexandrovi je 46 let. Vyrůstal v dětském domově a 15 let strávil za mřížemi. Věřil, že válka pro něj bude šancí na svobodu. Místo toho skončil v ukrajinském zajetí. Alexandře, odkud jsi? Odkud ty z Rusie? Stavropolský kraj, Jesentuky. Máš rodinu? Ne, nemám rodinu. Jsem z děcáku. Proč jsi se přihlásil do armády? Nikdy jsem nebyl ve válce a chtěl jsem zjistit, co to je, jaké to je. Ale pak mi to úplně změnilo pohled na celý svět. Ty jsi byl ale předtím ve vězení, ne? Co? Ve vězení? Ano, ano, byl jsem ve vězení. Takže za vámi přijeli verbíři do vězení, že se můžete přidat k armádě? Ano, můžeme uzavřít smlouvu s ozbrojenými silami Ruska. No jak dlouho jsi byl odsouzen? Naposledy na 3,5 roku. Slíbili milost. Jaký trestný čin jsi spáchal? Držení drog. Proč jsi nestoupil k Wagnerovcům? Tam bylo třeba splnit nějaké podmínky a projít testem a já bych ho nesplnil. Jaké jsi tedy byl jednotce? Jednotka Šturm Z. Ostatní tvoji spolubojovníci byli také vězni? Ano, také vězni. Dezertoval někdo nebo opíjel se někdo? Utíkal jen jeden utek, ale vrátili se. Užívali se tam drogy? A drogy tam nebyly. Jaký byl trest, když někoho chytili třeba opilého? Šel na přední linii. Kopat zákopy. Dostal jsi nějaký výcvik? Výcvikem jak dlouho? 2 týdny. Jenom 2 týdny? Ano. Jak se k vám chovali důstojníci? Důstojníci prostě plnili svoje úkoly, neměli s nikým slitování, nikomu nic neodpustili. Jaký byl tvůj úkol na frontě? Tady na přední linii mým úkolem bylo odnést 2 zásobníky s municí. Kdy jsi dorazil na Ukrajinu? 15. 16. května jsem vjel na území Ukrajiny. A kdy ses dostal na přední linii? Nepamatuju si, kolikátého to bylo, ale je to teprve nedávno. V podstatě hned jsem padl do zajetí. Dobře, vysvětli mi, jak jsi se dostal do zajetí. Mým úkolem bylo, vlastně jsme se chystali na útok. Mně řekli, že se mám přichystat a těsně před útokem mě řekli, že budu jako ženista součást té jednotky úderné. A před tím útokem jsme museli pěšky dojít někam a já jsem ten náklad neunesl, pořád jsem padal, klopítal jsem a vojáci mi nadávali, byli mě. Nechtěli, abych uškodil jednotce. Došel jsem na jednu pozici, nechali mě tam a sami šli do útoku. A když ten útok skončil, tak mi řekli, abych jim přinesl munici. Vzal jsem je a šel jsem, i když jsem úplně nevěděl, kde jsou pozice, nevěděl jsem to, protože jsem neprošel výcvikem a nevěděl jsem, kde jsou. A dostal jsem se až k pozicím ukrajinských ozbrojených sil. Tam mě zajali. Ukrajinští vojáci se k tobě chovali dobře? Ano, ano, můžu je pochopit, nadávali, protože my jsme na jejich území přišli jako okupanti. Když jsi vstoupil do ruské armády, věděl jsi, že půjdeš bojovat na Ukrajinu? Ano, věděl jsem, že je tady válka. A víš, proč se tady ta válka vede? V Rusku všechna média říkají, že Ukrajinci jsou úplné bestie, že bombardují civilisty, takže tak to říkají. Ale když jsem se pak Ukrajincům dostal, tak mi to otevřeli oči.
Nic se mi nestalo, nemám ani jednu modřinu, můžu vám ukázat své tělo a říkám to při naprosto jasném vědomí zastřízlivá. A jestli si myslíte, že mě někdo zastrašil, tak to není pravda. Prostě mi dali možnost promluvit do světových médií o tom, co se děje na Ukrajině. Nepotřebujeme válku, ani my, ani vy. Hynou naši nejbližší, zastavte to. Takže jsi měl vlastenecké důvody? Ano. No, ne úplně vlastenecké, ale nikdy jsem válku nezažil, neměl jsem žádnou zkušenost. Co teď s tebou bude? Se mnou? Nevím. Máš strach? Bojíš se? A čeho se mám bát? Čeho se mám obávat? Pokud mám takový osud, tak se to stane. A když takový osud nemám, tak se to nestane. Prostě jenom žiju a snažím se nedělat nic špatného. A co mi přinese osud, to mi přinese a ví to jenom osud, já to nevím. Chtěl bys na závěr něco říct, něco vzkázat? Chci říct, zastavte válku, protože prolévá se krev nevinných obětí a nepotřebují to ani Ukrajinci, ani Rusové. Přicházíme tu o své blízké, střílíme sami na sebe. A proto vás prosím, zastavte tu válku.